Můj oblíbený disc golfový hráč je asi Ricky Wysocki. A proč? Protože vlastně když jsem začínal, tak on v té době házel Trilogy disky, vlastně stejné disky co já. Pak sice přešel k Inově, ale teď se vrátil zpátky, takže háže stejné disky a zároveň mi je sympatický, takže asi proto. No, tak to bude asi možná Drew Gibson. A proč? On celkově jako na té americké tuře není moc oblíbený, takže asi tak. No. A dá se srovnávat s Nickem Locastrem? Jako Nicolo Castro V neoblíbenosti. asi jako on Nicolo Castro není zase tak špatný, akorát prostě jenom dělá kraviny na tom hřišti. No. Tak to bude Tampere Disc Golf Center ve Finsku. Pak to bude asi ve Vermontu, ty dvě hřiště, kde se hrál mistrovství světa, když tam vyhrál Greg Barsby. A tam jsou vlastně dvě hřiště, takže to už jsou ty tři. To je dobrá otázka. Jako, Nebo nejméně oblíbené hřiště? Nejméně oblíbené hřiště. No, já nevím, jestli mám nějaký úplně neoblíbený hřiště, ale... Tak zkus aspoň jedno. Aspoň jedno, jo. Třeba díky nějakým špatným vzpomínkám, nebo něco se ti nepovedlo na něm. Já jsem třeba dřív neměl hrozně rád Budišov, ale to bylo jenom díky tomu, že se mi tam nedařilo, ale pak jsem tam na turnaji vyhrál, takže se mi to zase začalo líbit. A to samé jsem měl i s Moravienem, kde se mi to dřív nelíbilo, pak se mi tam taky začalo celkem dařit, takže taky se mi to začalo jako líbit, ale nemám asi žádný úplně neoblíbený hřiště. A asi ten led toho disku. Let toho disku, let toho disku, let toho disku, let toho disku. Tak asi by měla být hodná, asi by měla být komunikativní, hezká a nějakým způsobem sportovně založená. Nemusí úplně konkrétně hrát disc golf, ale asi tak. Takže Kristin Tatar by byla v pohodě? Ta je trošku moc stará na mě. Dobře. Tak moje nejoblíbenější jídlo jsou asi lazaně. A pak takový mi nejméně oblíbené jídlo, není to úplně jídlo, ale nemám rád prostě takový to vepřový, kde je to tlustý, to fakt jako nesnáším úplně. No. Jako mě jich napadá několik, ale ani u jedný si nepamatuju jméno, takže se tady budu muset asi podívat na mobil. Prosím, je to tvoje? Tak je to herečka ze Stranger Things a jmenuje se Natalie Dyer. Dobře. A teďka přejdeme k opačnému. Nejvíc sexy herec. Tak jakož jsem na holky, tak asi jako nedokážu posoudit, který herec je hezký. No. Tak si čistě teoreticky představ, že by si byl holka a jakýho herce by si chtěl? Nevím, jestli si to chci vůbec představovat. Takže s tebe nedostaneme žádný jméno. Dobře. No, tak určitě to je Pulp Fiction, americký film. Pak je to, asi nevzpomenu na název, sakra.
Asi si tady zase najdu nějakou nápovědu. Přítel na telefonu. Kdybych ty otázky věděl dopředu, tak jsem si je připravil samozřejmě, ty odpovědi, ale... To o vesmíru? Gravitace. Ne. Interstellar. Jo. Je to Interstellar a pak asi Tajuplný ostrov. No tak samozřejmě máme tady nejhezčí holky v Česku a na Slovensku, ale když bych to bral tak jako celosvětově a nepočítal bych to Česko a Slovensko, tak nejhezčí holky jsou samozřejmě ve Švédsku a v Norsku. A nejošklivější? A ty nejošklivější asi nejčastěji v Americe, ale najdou si tam i nějaký hezký, ale většinou to není jako nic moc. No. Asi zdravý americký životní styl.